Pokrč nohu. Tu fakt... Kvůli těm včelám. Tam se, jako ještě si daleko. Nejsem. I my je to vidím odsud. A uvidí to i všichni z rodiny. Jsem blízko. Jsi udělal jeden krok, ale... Ty vole, já nevím. Tak aspoň se jim tam podívej. Právě, že nechci se jim tam. Najdi včelí královnu a... Dneska si to vyhrál. Jak to vůbec může nahrávat? Už je tam minuta 10. Tak čekáme. No, už jsem blízko. Dokud nedosáhneš na tu větev, která je vedle, tak nejsi. Mi dolítá kolem hlavy. To slyším. Nesmíš nervózně, to oni cítí. Se dívá. No a teďka po malých kručcích až k té větvi, co je nad tvojí hlavou teď. Jak? Pomalý. No tak nedávej do toho plnou, jakože nenapínej to úplně nad sebe. Jak máš, no. A potáhni se jenom o kousek tou rukou. No já už jdu dolů, na to nemám. Tak dobře. Jak chceš, no. Ale jako mohu se aspoň chytit z té větve. Teď co? To je nad tebou. Ne ty malé větvičky. To je, kde se můžeš jakoby chytit oběma rukama už. No ještě jeden velký krok. Já už jdu dolů. Oni už tam nejsou, to vidím, že se... No. Co za křik. My tě můžeme možná vytáhnout. Ne, Když to nejde. já už jsem fakt blízko. Jdeš dolů? No já nevím, jak si mám tam dostat. No tak drž se na té straně. Jdi doprava. Udělej velký krok a chyť se té větve prostě, co je nad tebou. To je silné. Že to mě odhodí doprava. Nehodí. Neskáč tak moc. Ne, já už jdu dolů. Tak se tou nohou opří o ten strom a jakoby pomalu se dávej nahoru, aby ses o tu drsnou kůru držel. Já už jdu dolů. Tak jo, no. To nahoru. 4 minuty zábavy. Jedeš? Tak já to zastavuju.